ukážeš potom, jo, až po 10 minutách. Vážení a milí, my vás vítáme na dnešní předvánoční vesnice. Přejeme vám krásné a spokojené Vánoce a do nového roku hlavně hodně zdraví. Thank you.
zrcadlí. Mraku tiše chumelí, vločka v vločce sedá. Les už není zelený a pole nejsou hnědá. Nastal je běloký čas vánoční. Čas cukroví a melí, čas dárků, co jsou pod skříní, anebo pod postelí. Už padá čerství, jako každou chvíli. Padá slunce tiše, spokojně venku tiše. Thank you.
tu má dáječek, cukrovin to doma voní, on vždycky veselé zvoní. Mraků tiše chumelí, pločka pločce sedá, les už není zelený a pole nejsou hněda. Nastal běroutý čas vánoční. Čas cukroví a melí, čas dárku, co jsou pod skříní, a nebo pod postelí. A ty jak můžete konec světla? No tak je tady konec. Táta se nalka příka pro vánoční hody, domů jsem ho přinesl bez nehody. A když sladké vánočky síni zavoněly, šel jsem na mě do lesa pro kytičku i melí. Věděli jste, nevěděli, co přináší snůdka melí, co ta snůdka zelená pro každého znamená, že zelené latolesti přinášejí lidem štěstí. Bye.
čemu roznáší dárečky, zdobí také stromečky, čím se chodí nebo přiletí, čím se liší od dětí, třeba podle za to záže, let se nikdy neukáže. Ježíšku, panáčku, rozsvít nám stromeček, chci se jít podívat, jaký mám dáleček. Ježíšek mě vyslyšel, přišel z nádání, zazvonil zvonečkem a splnil mé přání. Já jsem malý koledníček, přišel jsem k vám pro troníček. Troníček mi dejte, nic se mi nesmíte. Budete-li se mi smát, musíte mi šestěta. Já nejedu. Vozem nejedu. Já s vozem nejedu. Co mě dáte, to vezmu. Ať je to kráva nebo tele, strčím všechno do kadole. A já dneska nikdy nepůjdu, mě nikdo má peníze.
Ani, pojď, prosím. Hanetka tady má pohledu. Já jdu na babička. A já jdu.